Pohádka, to je raneček moudrosti, který nám tu zanechali dávní předkové, abychom si ho vzali na vandr světem a věděli, jak se rozhodovat na rozcestích. Kudy jít a kudy se nevydávat. Pohádka věří a dokonce přikazuje, že dobro má být pochváleno a zlo potrestáno. Jenže lidský život je krátký a boží mlýny melou tak pomalu, že se takové spravedlnosti málo kdy dočkáme. Ale pohádka to všechno stihne. Ne, šťastný konec, ne! V tom spočívá její blahodárnost. Žili byli bratři tři, to jsme my! Měli mezi sebou tři, to jsme my! Vypráví si prostý lid a náště! Lze tu dívku probudit za 100 let! Jak se tak na ní koukám, nejspíš ne. Spletl jsem si číslo popisné. Tuhle beru! Až tvoje oči zaplanou v úžasu, to bolí. Vetknu ti růžičku planou do vlasů. Vetkni růžičku planou do vlasů. Dobrým lidem pomůžeme. Když jsme malí, všichni jsme upřímně ochotni postavit se proti kruté ježibabě. Když pak vyrosteme, někteří se klidně dají do jejich služeb. Chyba. Zapomněli pohádky. Nebo jim je nikdo nevyprávěl. Tak to by bylo.